Ten poslední zápas, kdy na Zimáku v Ostravě Porubě bylo snad 3000 lidí a ta atmosféra byla naprosto elektrizující pro mě. Nebylo slyšet prostě vlastního slova. A vítězný gól Dana Folty, to je něco, na co budu vzpomínat do konce života. Pamatuju, že zrovna třeba Dan Folta byl celkem zklamaný z toho, že ta oslava trvala snad jenom den. A my jsme si to pak rozkouskovali do více etap později, ale ta spontánní jako prvotní akce, myslím, že trvala jako do druhého dne, jenom, jestli to můžu říct. Ale pak jsme se k tomu během léta párkrát vrátili, no. Takže tak průběžně jsme to přiživovali. Pro mě tohle byla taky hodně zajímavá sezóna, protože se nám úplně nedařilo. Na podzim jsme byli snad 10. v lize. Pohár mistrů taky nám nevyšel, takže myslím si, že hodně lidí nám úplně nevěřilo v průběhu toho roku. A nakonec řekl bych zpětně, jestli to můžu říct, tak že to zranění nějak tomu týmu pomohlo. Si myslím, že kluci se zemkli a v tom playoff prostě to byl úplně jiný tým než během té základní části, což nás dovedlo až tomu titulu, takže hodně pestrý a zajímavý rok. Na střídačce s nimi byl jejich kapitán Honza Jelínek ze sádru na noze. Obhájce titul v mužské extralize, první SC Hůz Vítkovice. Pamatuju si finálovou sérii s Tatranem, kdy jsme prohráli taky v pátém zápase, ale vlastně ty dva zápasy, které jsme vyhráli, byly jako výsledkama 10-1 a 7-1. A pamatuju si ten čtvrtý zápas zase v Zimáku v Ostravě Porubě, kdy jsme vedli 3-1 10 minut do konce a nezvládli jsme to. Friedrich. A jedlička! Dává gól, je to neuvěřitelné! Čas 59:33. A v pátém zápase jsme prohráli, takže tohle byla... Teďka, když na tím uvažuju, tak tohle bylo asi to nejbolestivější stříbro. Vesměs pozitivně. Předfinále, semifinále nám vyšlo hodně dobře. A byli jsme kousek od toho, aby jsme to zvládli, ale nakonec to nedopadlo. Takže jako moje první sezona v Boleslavi asi bych ji hodnotil pozitivně, ale všichni cítíme, že to druhé místo je pro nás málo. Ten favorit se těžko hledá, protože přesně jak říká Peťa, ten zápas je strašně specifický. A to bych řekl, že ovlivňuje vlastně oba dva ty týmy. Takže ano, určitě každá zkušenost se superfinále nebo s podobnými zápasy se cení a člověk ji určitě využije. Ale jak říkám, ten zápas je hodně speciální a je to 60 minut, ve kterých se může stát prostě cokoliv. Někdo se vyspí dobře, někdo se nevyspí dobře. Zahraje dobře, nezahraje dobře a tohle může udělat ve finále ten rozdíl. Jelínek 5-0. Snažím si to moc nepřipouštět. Prostě ta sezona nějak plyne, ty roky taky nějak plynou a snažím se hrou hlavně bavit a moc nemyslet právě na nějakou zodpovědnost a na to, že samozřejmě ta pozice moje teď v týmu je jiná, než byla někde, já nevím, Vítkovicích před 10 lety. Takže snažím se pracovat
pořád stejně svědomitě a věřím tomu, že se to na tom hřišti vždycky ukáže. Takhle cítím, že to je, no. A ono, tak jak jsme se tady bavili o nějakém tom průběhu let, tak dřív mi to takhle třeba nepřišlo, ale s každou tu nabývající sezónou člověk si to uvědomuje víc a víc, že nemusí se nám dařit v říjnu, v listopadu, ale pro ten výsledek té sezóny to nemusí znamenat vůbec nic. Takže tam k tomu přistupuju a vím, že ty klíčové měsíce teprve přijdou.